tady s námi celý ten půl den, který jsme pro vás připravili. Takové předvánoční pásmo, jednotlivých vystoupení všech tříd. Začneme těmi nejmenšími, prvňáčky, oni budou následovat druháci, třeťáci a páťáci, budou mít pěkné představení a potom si uděláme takovou půlhodinovou přestávku, abyste mohli jednak občerstvit svá hrdla. Dneska bohužel došla, to jste si asi všimli, ale máme tam dobrý svařák, je tam drog, nějaký párek do sebe možná taky dostanete. A určitě se můžete podívat po celé škole. Můžeme začít. Děkuji. Tak co je to tady, pánové? Vybojujte třídy a oddělujte pastelky. Že
My se omlouváme za prodlevu hezký večer, ale my se potřebujeme naskládat celá škola. Jsme si pro vás připravili písničku o Kaprovi. Divte se, nechali se schůzí a dobrovolně inspirovat učitelem vlastivědy. Takže to bude takové poučné divadlo. Tak se bavíme.
sami prošli granou času a setkáte se právě tady a teď s významnými osobnostmi nejstarších dějin národa českého. Neřeknu vám svá jména, ale řeknu vám toho tolik, abyste jejich jména dokázali uhádnout. Zapamatujte si je, protože na konci našeho okénka se vás na ně zeptám. A teď už pozor, přichází první osobnost. Měl 3 dcery. Kazi si vzala siláka Biboje. Teta se věnovala bylinkám a čarování. A já ze všech jeho dcer jsem to dotáhla nejdál. Stala jsem se první ženou v politice. Vládla jsem spravedlivě, ale jak už to bývá, věku jsem se nedočkala. Běda mužů, kterým žena vládne. Tak svět nedostala nic pro Přemysla. Řekla jsem mi a oni jeli. Pojala jsem tak Přemysla Oráče za manžela. A to byl počátek slavného rodu Přemyslovců. Můj muž vládl a já už se jen mohla věnovat mému oblíbenému koníčku. Vidím v dále město veliké, jehož sláva hvězd se dotýká.
začalo zahraniční politikou. Ale jakmile pozval mě k sobě do Boleslavy na oběd. Bratře! Bratře! No ano, nechal mě zavraždit můj vlastní bratr. Jak smutné. Rodina nade vše. Často jsem se vydával na cesty, kde jsem se mohl dál vzdělávat a hledat cesty křesťanské víry. Díky tomu se mi povedlo uniknout vyvraždění rodu Slavníkovců, tedy i mě samotného. Zrovna jsem byl v Římě, kde hořelo naše rodové sídlo v Libicích. No což, doma mě nic dobrého nečekalo. A tak jsem se znova vydal na cesty. Tentokrát do Pruska. Na své misii jsem přesvědčoval pohanský lid, aby již opustil víru v mnoha bohů a věřil v Boha jednoho. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. A je s tebou, amen. A byl se mnou amen. Asi jsem někde udělal chybu. Usekli a povařili mou hlavu. Lebku pak prodali polskému knížeti. Uctívání samozřejmě. Neb jsem na tomto světě stihl vykonat mnoha dobrého a taky jsem se stihl stát svatým. V nebi už na mě čekal svatý Václav a jeho babička svatá Ludmila. Syna německého císaře. Byla to opravdu dobrá partie. A seš můj. Ale Jindřich dělal přednost ne. Markéti z Rakouska. A tak jsem se dal na modlení a o dalších ženiších jsem nechtěla ani slyšet. Slečno! Takhle jsem anglického krále. Ne, řekla jsem prostě ne. Nechala jsem si ostříhat vlasy, odložila svůj krásný šat a stala se chudou řádovou sestrou. Život u královského dvora jsem vyměnila za péči o chudé, nemocné a sirotky. Au! Založila jsem klášter a špitál na Františku v Praze. A už za mého života o mě říkali, že jsem světice. Svého svatořečení jsem se však dočkala až o mnoho let později, roku 1989. Bohu dík.
Děkuji. Nad řekou strmící máme rádi červáky, když
upozornit, že ač to vypadá, že jsme taková zvláštní škola, není tomu tak. Během nácviku nebyla použita ani kapka alkoholu a žádná z dívek neutrpěla nad ctí, abych to tak řekl. Můžete být naprosto v klidu a přejeme vám příjemný učitelský zážitek. Já jsem ještě zapomněl. Chtěl bych poděkovat našemu generálnímu a jedinému sponzorovi Sonce.
Musíte být jasný, že přijde a proč bych ti šampion nebyl já? Já Batman, Michael počátek prosperujícího s ním, který by tě učil jinou, lepší, pak teprve poznat, co to láska. To je to. Slomáka proslečí! Dostaň slomáka! Slyšte, přátelé, slyšte! Arizonská obroda vás volá! Arizonská obroda. Společenství, které vás vykoupí z otroctví alkoholismu. Přátelé, bojte se snad, že náš divoký západ bude méně divoký, jestliže naplníte své stojky pramenitou vodou nebo čerstvě nadějeným mlékem? Právě naopak. Řeknete-li se lohody, vaše kolby budou ještě rychlejší. Na srdce, pane Pistol. Myslíte si, že válka zvedněla vaše ruku? Nemám pravdu, Slomáka proslečí! a mě prosím, sklenici jsou... Říkal jste sklenici zonky, cizinče? Říkal pistolníku. Pak jste limonádu říkal. No a? Myslím, že tato mladá dáma a tento gentleman očekávají vaši omluvu, pistolníku. Bude nejlépe, jestliže před nimi pokleknete na svá špinavá kolena a nazvete se prašivým krotem, vypáknoucí skunku. Počítám do 3. Jestliže se neomluvíte, promluvíme Smith & Wesson, které jsou zavěšeny proklatě nízko. Správně. Muže. 1, 2, 3. To je on. Mého srdce, šampion. Jsou tu dámy, pistolníku. Díky, šlechetný cizinče. Já jsem Azrael Goodman a toto je moje dcera Winifred. A mě říkají limonádový jor. A mě Arizonská pěnice, tornádolů, umělů. Žádal jsem o sklenici zonky. A co takhle jedu 3 whisky na účet? Děkuji. Straním se zásadně lihovin. Alkohol nikdy nebyl přítelem pistolníka. Volnamuje tělesný organismus a přesné míření zvlášť. Proto, barmane, sklenici zonky. Nevedeme zonku! Pak dovolte, abych si posloužil z vlastní. Neodcházejte. Já se vrátím. Není třeba. A nebudu sám, Dagoberne, se mnou přijde zákon.
pořádných oddavkách. A tak se do jinak líného ospalého městečka Rapson City, kde jedinou zábavou pistolí bylo vysedávat v triggerském baru a oddávat si neřestem, začaly jít věci. Arizonská obroda a propagace zónu limonády počaly křížit plány neřesti. Začal souboj mezi dobrem a zlem. Zlomá však porozletím navrch. Jen to tak, pipa! Zasíláme vám 10 vagonů zonky stop na dlouhodobý úvěr stop. Zároveň vás jmenujeme obchodním zástupcem pro Rapotice a okolí. Zonka a syn. Osana!
tisíce stér v limonádě, po celém západě. Jeho nádherem zrcadlí se však je to tak piv-pav! která se téže noci stane říčkou, mé vrozené zbrojnosti. Doufám, že mi přijdete blahopřát. A Horáce Batman alias Dr. Kvanc alias Bogotov. Noci jsou
chladné. Co? Noci jsou chladné. Jo. To abych si vzal teplé trák. V Lincolnu loňskýho roku Jim Stapleton fároval, že přitom se kapánek serval, tak šerif mu náramky dal. Do Santa Fe, když ho vezl, Jim řekl, ať tak nebo tak, já na to ty vezmu ti roha a budu zas volnej jak pták. Pochopitelně ruce vzhůru. Byla byste tak laskavá a odebral pánu koukačky? Jistě, ale nejdřív se občerstvím. Jaká pozornost, zonka. Co to? Bez sklenici zonky? Statné whisky. Dovolte, abych vám představil své spolupracovníky. Kolotky, pančoky. Nestojím o vaše tidy. Tak, molovrátku, řekni, že jsou tvé břička. Smrdutý oposumé. Řekni to ještě jednou. Tuplovaný oposumé. Situace se zdá být vážnou. Něco důležitého se však stalo. Tornádo se nečekaně projevila lepší stránka její osobnosti a oba zajatce zachránila ze spálené. Náš příběh se pomalu chýlí ke konci. Ty si to maluješ, šepelko. Ďáble! Anděli, vohunátné násilí bude slavit svůj triumf. Chlípníku, hnusníku. Nejdřív sladkou hubičku a pak smíš 3krát hádat. Tu máš, perfidní rachomejtle. Co jsi to učinil? Pcha, taková páně. Až bratře, přec ve dvorem. Ale to je jenom blázen. Ubohé děvče, již si dohodnalo. Cože? Je to možné? Kakao!
Bratře, naštěstí tu máme žonku. Já jsem pan Zonka, rány šuky, kuří oka, vše vyléčí a tisíci věkových dopisů, doporučeno lékařskými kapacitami, i v případě klinické smrti. Tak si Já věděl, že dobro zvítězí. dojemné, zkoumám buď nebýt padoska. Ne tak, synu. Náš obchod potřebuje talenty všeho druhu. Panouk nebo hrdina, my jsme jedna rodina! podání třetíáku, čtvrťáku a páťáku, kterou se s vámi rozloučíme a popřejeme vám krásné Vánoce a šťastný a úspěšný rok 2020.